Sibiřan vydal aprilové video. Hele, je pravda, že se dlouho nestalo, nepamatuju si to, že kdy to bylo naposledy, aby na 1. apríla, 1. dubna byly Velikonoce. OK? Všem, co mají dneska narozeniny, všechno nejlepší. Protože asi není lepší den se narodit, než na 1. apríla. Takový žertík, víš, ne? 9-měsíční bacil. OK, Jdeme na Síbu a podíváme se, jak skvostný humor na toho 1. Apríla chlapec má. Dneska je 1. Dubna pro Bratry Slováky, 1. apríl, já jsem došel z fachy, nevidíte tady. Mm -hmm. udělej, si, udělej si fanoušky po hrušce. Ano, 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 přesně tak, přesně tak. Já, já, já si myslím, že to, to je ten startovně nejlepší joke, jaký si mohl udělat, absolutně. A uvědomil jsem si jednu věc, že já možná na ty šlajsky a na ty OF holky a celkově na ty holky na TikToku možná nakládám na tomhle kanále až moc a možná si to vlastně ani nezaslouží a došlo mi, že tyhle ty holky přináší do společnosti takovou hodnotu, že bych asi na ně neměl nadávat, tak jsem se rozhodl, že dneska jednoduše se podíváme na ty videa a prostě změnil jsem na ně názor. Uvědomil jsem si, že tyto slečny přináší hodnotu do naší společnosti. Protože když se například podíváte na kafu, mně to nedošlo, ale v moment, co jsem viděl tyhle ty videa, mě došlo, že tyto slečny přináší větší hodnotu, než jakou berou, takže jsou vlastně profitabilní pro naší společnost a neměl bych být na ně takový. Jsou profitabilní pro sebe. Pro koho jsi profitabilní ty? V jaké společnosti jsi profitabilní ty, Sibiřana? co přinášíš do společnosti za hodnotu, že zrovna do tohohle rýpeš. Protože při vším respektu tvůj přínos je nula. Lépe řečeno mínus. Z, ze zapšklých lidí děláš ještě zapšklejší. Samozřejmě bez jakýhokoliv respektu. Zli a měl bych si jich vážit. Stejně jako byste si jich měli vážit a kupovat si jejich OF. Podívejte se třeba. Ty jsi úplně pso. Ty jsi pso. No tak pojď Ty jsi no. pso, ty jsi pso, ty jsi pso? Ty jsi úplně pejsek. Hele dobře, já teda jako úplně nevím, kdo by se uh, sám v soukromí se svým psem nechoval trošku jako magor. Já sám, když jsem měl psa a já jsem jich několik, tak se mě třeba sousedi ptali, jestli jsem si pořídil druhého pejska. Já jsem měl tehdy jezevčíka, dělali jsme tady blbosti s tím psem, pak jsme šli ven, šel jsem ho vyvenčit a já jsem soused říkal, ne, nemám druhý psa, no já jsem vás slyšel štěkat dva pejsky, to je v pořádku, to jsem štěkal já a podobně seriózní záležitosti. Ale e, já chápu, že tadyhle kafu e, ze sebe dělá tak trošku, e, tak trošku střevo, ale... Mm, Hele, co čekáš od holky, která na tom, že je střevo a že je taková jako kawaii, taková jako holčička, že na tom těží? Nevím, nevím, co na tom čekáš, nebo od toho čekáš? Mně prostě nedošlo, že když holka tady ze sebe ze sebou bude dělat takovouhle rostomilou malou holčičku, nevinou, takže vlastně to, že si chlapí kopí to OF, ona pak bude možná provadit nějaké taktiky, aby z nich dostala více peněz, po případě je nějak emočně využívat nebo cokoliv. Jsme u využívání, aha, jasně. Jo, využívání, zneužívání, nebozí muži, nebozí týraní muži. Ježíš, jak mě jejich líto. Honem, honem, pojď, pojď. Takže vlastně to je chyba těch chlapů. Zatleskal bych ti. Znovu bych ti zatleskal, tentokrát ironicky, kdyby tohle toto nebylo aprilové video. Či to je chyba? Či to je chyba? Jenom těch holek? Ach, bože. Proč? Proč? Za co mě, pane Bože, trestáš? Já jsem čekal nějaký Sybířanův humor, humorné, Tuhle tu ubrčenou zkazku. ale pojďme se zasmát. Aha, asi být něco vymyslel. Ne, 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 upřímně. Vždycky je problém na obou dvou stranách. Je taková letitá diskuze. Co bylo první? Vejce nebo slepice? Můžeme to trošičku otočit, protože zrovna tahle ta scéna lehce prodejných dívek je tady s námi... Úplně stejně dlouho jako slepice i vejce. Co bylo první? Holka, která se nabídla, anebo kluk, které nabídl holce odměnu? No, protože když si zajdeš třeba do zoologické, nebo si zajdeš do přírody, si bychom, já bych ti doporučoval o absolutně totálně výlet někam, řekněme, do exotických míst, kde žije hodně opis, třeba, třeba gorily navštívit, divoký gorily, to by bylo skvělé, tam by si mohl kázat o mravech, protože i gorily znají něco takového, jako že samice dá fajku samcovi za banán. Nechceš jim mít kázat? Možná by to bylo hodně zajímavější, sice asi by ty videa, spíš jedno video, bylo hodně kratší, ale o to výživnější. To by byl docela jako úlet. Vždycky, vždycky musí být problém na dvou stranách. Někdo, kdo je ochotný za to zaplatit a někdo, kdo je ochotný si nechat zaplatit. To není problém. To je takzvaně tržní ekonomika. Akorát, že někteří jedinci na to našli cestu pravda trošku jinou. Takovou víc vleže. Takovou pohodlnější cestu. Takovou cestu odpočinku. Víš? Protože když se někdo nechá využívat, tak to je vaše chyba, že jo? No je tvoje chyba, že se necháš využívat. Ano, doslova a dopismené, je tvoje chyba, že se necháš využívat. Ať žije april, hurá. Senzační, jo. Pokud vás někdy nějací skemeři okradli, tak to si můžete sami, že jo? No jasně, sorry. Zase je tady problém na dvou stranách. Pojďme se na to podívat. V jedné, v jednom úhlu pohledu e, je člověk, který se tě snaží okrást. A v druhém úhlu pohledu seš ty jakožto šašek a král klaunů, že mu to umožníš. Takže ano, je to i tvoje chyba, že jich někdo voskemuje. Nebo snad ne? Jo, vlastně ty seš ta objekt, ten chudáček, ta victim kartička, protože jinak by nebylo o čem točit, že jo? No, ano, april, jedem. Jako, to se tady, prostě, ta holka nedělá nic špatně. Ta holka vydělává, nedegeneruje naší společnost s tím, co předvádí na TikToku a nikde jinde, a já bych jim naopak ještě povodil více nahoty, že prostě by mohli být třeba nahé na TikToku. já nevidím důvod, proč ne, že jo. Já jsem... Tady vidím problém. Sibiřané, tohle je, tohle asi mělo být hodně vtipný. Hodně jako, všichni jsme se měli plácat, jaký bombí jede, že jaký máš smysl pro humor. No, tak smysl pro humor máš přibližně na stejném levelu, jako reaguju na všechny. Já se rád hádám, teda vlastně. Ne, úplně, a tady je to stejný. Humor, ale vlastně ne úplně. Toto je tak cringy, že, že nevím. Fakt hodně změnil názor. Jako dneska 1. apríla prostě došlo mi to. Christmas wishlist, jo? Prostě wishlist na vánoc. iPhone, McDonald, dítě, PS5. Co, co? <laughs> Ty už si prosím tě nesměj. <laughs> to pobavilo. Hej, jako už, už, už podle toho smíchu bych řekl, že to je zralý na návštěvu někde, ale dobrý, je to aprilový video. Ona měla výrazně je a přitom to nebylo há. Já. Vásko, nechceš ochutnat? Opravdu nechceš ochutnat? Ne. <laughs> jakože nechtěla ochutnat, dokud to nedal. Tohle mě třeba pobavilo, a proto si myslím, že jakože byste měli Jako, Víš co, co je špatné? Já, to, nedá, já to nedávám, já tohle, toto nedávám, ty toto. Toto uh, obecně, OK, v rámci Sibířanové. Uh, řekněme, uh, vnitrobuněčnosti, ať nepoužívám to slovo, který je, jo, <laughs> je trošičku přesmička. Jo. V rámci Sibiřanové vnitrobuněčnosti, jedinečnosti a, a, světové a životní zkušenosti bych tady čekal fakt něco jako pro zasmání. Fakt april, kanadský žertík, něco. Neočekával bych trapárnu nejvyššího kalibru. Sibiře nemáš možná navíc. Možná. A nebo spíš nemáš, asi evidentně. Ale já nevím, jestli se mi v tom chce pokračovat, protože hm, moje doporučení, pro prosím, Vířana, by bylo, začni svý problémy řešit. Protože e, problémy světa nevyřešíš. Tak, jak e, to bylo v dnešním videu, nevěřte reakčním kanálům. Nevěřte jim, opravdu ne. Přenášejí na, na vás ze sebe svoje problémy, svoje mindráky a podobně. Jo. Já osobně si myslím, že... Jak to říct? Jak to říct, abych, abych byl úplně korektní, aby to bylo v pořádku, aby si někdo nemyslel, že obhajuju OF holky. Prodávat se je špatně. To je bez diskuze. To prostě není OK. Jo? Ale je to věc každého. Kupovat si takovouhle službu a je taky špatně. Co taky není OK. Ale opět, je to věc každého. Já nevím, jestli tady máme řešit jenom jednu stránku pohledu, vys, to řeší pan Sibiřan, že muži jsou oběti v tomto případě. Ne, nejsou. Nejsou. Vždycky musí být dvě strany. Strana, která je ochotná nabídnout a strana, která je ochotná přijmout. Vždycky musí být strana, která si chce nechat zaplatit a strana, která je ochotná zaplatit. A tak funguje třeba i pekařství, tak funguje i malířství, tak funguje každý řemeslo. Až na jedno. Youtuber, streamer, influencer a podobně. I když vlastně u těch influencerů taky někdo si musí nechat zaplatit a někdo musí být ochotnej zaplatit. Takže i tam by se to vlastně dalo vyvrátit a spochybnit. Jo? Si v merch? Hejtré! Hruška! Někdo je ochotný nabídnout? No a někdo je ochotný za to zaplatit. Nebo zí fanoušci, tyjo, s pežím hádry, bude jim horko, budou spocení, budou smrdět. A to jak zvenku, tak zevnitř, protože jim do hlavy zároveň s tím, s tím takovýhle blbosti, které nejsou ale vůbec liberální. Hle, každý, jak si dělá, co chce, nesuď protože jednou se stane, že budou soudit tebe, se vším respektem samozřejmě. Tak tě tam prostě někdo využívá, ale to je tvoje chyba, to už jsme si jakože ujasnili. Na internetu je sice v podstatě terabajty, tisíce terabajtů, takových věcí zdarma, ale ty, jako ty chceš tu jednu a já to zase chápu prostě. No, jde spíš o to, co já jsem tak slyšel v komentářích, nebo spíš četl v komentářích, že třeba ten člověk zaplatí proto, že vidí jednoho konkrétního člověka. Jestli si s ním opravdu pokecá potom v četu nebo ne, to je věc druhá ale prostě je to jeden nějaký konkrétní člověk a konkrétně o F má spousta známých světových celebrit. A víš co, jsou to taky šlajsky si vyřané? Asi jo, že? Asi budou, co? <susto> Naspoň ve tvých očích. Ale to asi ničemu nevadí, protože holka, která za hodinu vydělá to, co ty za rok, asi může mít celkem na háku, že ty si o ní myslíš, že je něco menšího a horšího, než seš ty. Jako, ty komentáře jsou hrozné, zvláštní doba. A proč by byly jako zvláštní? Nechápu. Chudáci ti lidi, co šli okolo, proč? Tak to viděli aspoň, ne? Asi to není on, ale proč to zní jako opad? Ne, tak jako on to je opad, že jo? Imagine říkat lásko, proč se za 11 euro měsíčně? A co? Kdo si koupí tebe? Kdo má zájem o tebe, ty vole? E, jen tak mezi řečí v tu chluku, kdy budeš říkat nějaké holce lásko. Věř tomu, že to bude dražší než 11 euro měsíčně. Hodně dražší. Nevím o vztahu, který by nestál vůbec nic. Nevím o vztahu, který skončí třeba svatbou a pokračuje dál manželstvím, že by nestál vůbec nic. Takže těch 11 euro je vlastně celkem malý výdaj. <laughs> Ale dobrý. User 463162335494, vole 0, nevím, už jsem to řekl blbě, omlouvám se. Kdo má zem o tebe? Kdo by za tebe dali na euro? To mi řeky. Jako, Musíš to chapat takhle, že tisíce lidí je za ní schopno dát 10 euro, 11. Tak má asi nějakou hodnotu. Ne? Logicky. Logicky není zrovna tohle, co tě tak strašně štve. Jakože vydělává hodně? A jo, chudáci muži, že jo. Já zapomínám furt na ty oběti. Ježíši Kriste, psychologické oddělení spousty různých nemocnic mají přímo. Přímo vyčleněný patra. Obětí o F. Chápeš? A tam je léčej. Protože PTSD a vyždímaná peněženka a hej, sny zbořený, budoucnost v kiblu, lidstvo neexistuje, všecko je jenom představa. Ach jo kapitalismus, vole. Co tady? V sobotu 24.6. se vidíme na Red face. Ne, já prostě jsem změnil názor. Tady vidíte, že jako kafu nejdělá špatného. Já nevím, proč jsem na ní nadával, nevím, proč vole. Jí odsuzu, k čemu, jako proč to dělám. Jako, e, hele, Elite Idols. Jo, třeba dívej, dívej, dívej. Ajajaj. Aj, aj. Prostě. <laughs> <laughs> Ja, ha, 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 ha. dívej, napiš kdy a kde. No, tak jako logicky, tak jako, to, to je dobré, to je dobrý komentář, dávám, dávám srdíčko, to je super. Přesně ta kočičko, jo, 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 to je ono, provokatérko. Dívej, třeba tady Václav. Tak jako Václav očividně má dobrý život. Jako kdyby neměl dobrý život, tak nemá čas na to psát holce na TikToku, že je provokatérka. Já ja, pozor. A to je zase spojený s tím videem, který bylo dneska vydaný. Bude to, když tak mít dole v popisku. Jo. Soudíš. Souzení. Souzení lidí je prostě absolutní nesmysl. Svířané, ty máš... Ty, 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 Já jsem fakt čekal cokoliv. Já jsem fakt čekal cokoliv. Já tohle toto dál nedám. Já tohle toto dál nedám. Já na to nemám. Já na to nemám fondy, abych tady pozoroval uh, chlapce, který jehož, jehož smysl pro humor je ustřelený někde úplně u zadku. Tam, kde začíná, tam zároveň s tím končí, nebo možná i v minusu. Ale fakt jsem čekal cokoliv. Já jsem čekal absolutně cokoliv. Neublížený, nešťastný video člověka, který se pokouší být vtipný. Proč mě se tak často objevují teďka lidi, který jde tak úžasně spojit zrovna s Rimrem z červeného trpaslíka? Nula humor. Nula humor kdybych měl použít parafrázy s, s, s futurami. Tady shledáno nula humorných reakcí. Jo. Pojďme se podívat ještě do komentářů. Pojďme se podívat do komentářů. Vidím ty reakční kanály, jak to budou brát vážně. Ano, jo, přesně. Neměl říkat na začátku, že je 1. dubna. Sarkastická část mého mozku aktivována. Ano, samozřejmě. Na tohle toto potřebuješ velké IQ aby, aby Sibiřan by měl dávat klasickou hudbu do vícero videí. Kámo, to je divný vidět tě v něčem, no jasně. Šlajská life metre. Ach jo, líbí se mi, že zmíně 1. Aprila několikrát. Ano, já chápu, že je to 1. apríla, Kristepane, ale 1. apríla je, že si z někoho vystřelíš. Ne, že budeš trapnější než obvykle. Se vším respektem. No nic, přijďte za náma live na Twitch. Čekněte mi kofi. Díky za to předem. A na YouTube dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. Mějte se. Čau. Senzační. Skvělý smysl pro humor. Můžu jen doporučit.